Potravy, co do sebe nacpou, využijí asi 20%, zbytek je vláknina, která z nich odejde bez užitku. Takže gorila sice má jakoby typ prostředného stolu, ale u toho prostředného stolu má vlastně neustále hlad. Takže to je musíte omluvit i tady u nás, i když dostávají ty pevné dávky o něco nižší, protože u nás dostávají zeleninu plnou, dejme tomu cukru a vyšlechtěnou, že má větší obsah živin než nějaká odděleně. Stejně tak ty gorily teda si asi ty 4 kg zeleného krmení denně a musí to tady podávat. No ty opice spíkají a tam ty opice jsou spaghetti. Tak to jenom tak na vysvětlení. A vlastně to, protože na některých místech třeba možná znáte šimpanze, kde existují dva druhy. Šimpanz bonobo se živí stejnou potravou jako gorila a není to náhodou, že se s gorilou nikdy nepotká, protože ta gorila těm bonobům vlastně všechno sežere. A ti druhý šimpanzi, kteří žijí ve stejných oblastech, kde gorily, tak naopak se museli najít způsob, čím se živit jiným a proto loví jiná zvířata, trhají ořechy, trhají plody a musí být tedy mnohem aktivnější. Ty gorily si prostě monopolizují ty snadnou přestupnou potravu a můžou si dovolit být racionálové. Tak na vysvětlenou, proč zrovna ta naše skupina se teď tak pěkně povaluje, abych pokračoval v tom představování, tak určitě jste o té naší skupině slyšeli, jako mě Richarda, si možná vybavíte ty samice, které tu máme, tak to přední místo, aspoň teda u nás má samice kytiru, které jsme tady odchovali vlastně 4